Dobrý, já jsem Šedrana, vítejte u 10. epizody z druhé série Pixel One MCT. V té poslední jsem se podíval na to, co je možný najít v různých materiálech s různýma Pokémonama a je toho celkem docela obsáhlá řada věcí. A v této epizodě bych se chtěl ještě podívat na další věci, co je možný s Pokémonama mimo zápas dělat, pokud má nějaký určitý speciální útoky nebo speciální vlastnosti, které jim to dovolují. Každopádně, předtím samozřejmě je čas taky odchytit pár Pokémonů z výzváku. Jo. Tak jo, podíváme se na prvního Pokémona, který ho budu chytat, což je Galade. Challenge accepted. Který se teda vyskytuje čistou náhodou na tady pláni, která vůbec není plán, protože je to Birch Forest. Nevím, co se mu stalo, určitě ho nikdo nevykácel. Já si myslím, že do něj určitě uhodil blesk nebo něco moc schořel a já jsem ho určitě potom šel zachraňovat se sekirou. To je ono, určitě. Rozhodně doma nemám nějakých 20 staků bridge dřeva. OK, jdeme hledat Ralce. X-Defense! Wow, pěkný. Rácové, že by si člověk z nich mohl vybírat. Vezmeme ho kvibolem po hlavě. A je tam, super, tak. Teď už ho jenom vyvinout. Tak schválně, boss Beedrill, level 108, kolik teda levelu. Začínáme na 10. levelu, ty krásu. Docela dost dobrý útok. 11 000 XP, 11,5 skoro, něco přes. Level 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Lucky chant, ok. Kritický hity. To double team je lepší. Myslím, že tady to asi možná je lepší než growl, ok. Magic Leaf, to je lepší než lucky chant, ok. Co máme? Ground? Ground Camp, Berry, Mail, Echo Voice a Powerlands. Nice. Docela dobrý boss. A hlavně, Ralce vyvíjí. A teď jsem si uvědomil, že na to, abych dostal Galade, tak potřebuji toho Ralce, který je kluk a ne holka. Sakra. No. Každopádně, z Ralce je Kirlia. OK. OK. No taky jeden z těch zajímavějších Pokémonů, co jsem teďkon za poslední dobu potkal. Grotl. OK. Já mám pocit, že ho rovnou chytíme. A časem vyměneme na Torteru, že to je přesně to, co je na seznamu. A zatím se teda ještě neobjevil další Ralts, který by byl kluk. OK, Grotl je tam. OK. Teď hurá domů. Zbalit tohle. OK. Zbalit Mamoswine. OK. A naportit se k borce Moka. Moka, OK. Moka Dragon, OK. Oh yeah! Enchant Power. To je ono. Hoho. Díky. Tak, ještě k tomu teda chytíme dva Ralce. A bude to ideální. ale... možná, že bych to mohl dát s nějakým jiným Pokémonem. Nebo bychom možná mohli trochu vylakovat nějaký štěstí na kvých bolech. Je ono. Někdo najde Ancient Power, hned se spavlou Ralcové, tyjo. Zůstaň tam. Ohoho, zůstal, OK. Je to kluk, je to holka, OK. Bereme toho dalšího. Joink, OK. U něj už se asi nepodívám na náturu. Třeba zase taky chytíme k Quick Ballu.
Ty první evoluce, ty první evoluce jsem vždycky dobrý, skečeli ten. OK, to vypadá nadějně, když tady někdo uhořel. Jop, proč je tam. Ještě se rozhlídnu, jestli tady neuvidím na dalšího, kdybych náhodou měl tři holky v řadě. A vypadá to, že ne? OK, jako, jdem zkontrolovat tam toho. A ten třetí je holka. Vážně? Vážně? Oho, víc rálců, OK, OK, bereme všechny určitě. Zangusy, jdi na to. Který z vás je kluk, hoši? Dobrá otázka. Určitě tenhle. A určitě tenhle. A možná taky Lia. OK. Jdeme to nakvinkbalovat. Uvidíme, který z nich vyjde. OK, první je tam. A je to čtvrtá holka v řadě. OK. Na to, že ty rancové mají pade na pade, tyjo, že je holka nebo kluk, tak já mám docela velkou smůlu, že jsem hodil čtyři za sebou. Se musí přiznat. A tady to je kluk. Ono to je tady nahoře. OK. Máme kluka. Super. Oh yeah. Byl fajn level 39. A tady zase dostávám ten lucky chant. A co to? Byl fajn se vyvíjí, protože má ancient power. Oh yeah. Co mě zajímá, jestli se na tady ten borce dá jezdit, protože vypadal z ústě. A pojď borče. Sně, roztáhni to jenom nahoru. A pak to bouchne do všech stran. To je ono. Oje. Spilo svajna? Je mamosvaj. A já s ním tady nemůžu interaktovat. A na mamosvajnu se nedá jezdit. Velká škoda. OK. Každopádně. Challenge achieved. Tak jo, Ralc má level 23. Hlavně to nepřetáhnu na 30, jinak by se teda vyvinul potom na Gardevior. Tak, a teďkon teda, to bude chtít Davenstone. Tak jo, jeden Davenstone. Jedna Killia, která je kluk. OK. A, co to? Killia utíká a evoluje se. OK, OK, moje ruka je v mém vlastním baráku. Docela ještě dobrý záběr, ještě to je vidět, ještě to je v pohodě. A chlavě to mělo vypadat. V akci se vyvíjí, ještě toho tancuje, to je ono. A Kenlia se vyvinula na Galáde. Hoho. Challenge achieved. Oho, co to? Se tady čistě procházím po mese a říkám si, tady by něco mohlo být. Třeba něco, co bych chtěl vyzvat, něco jako salamance. Challenge accepted. A teď to bude velice jednoduchý, protože jsem rovnou narazil na Bigona. Čistě náhodně tady někdo za rohem načítá tady tu oblast. Denně a dnem i nocí. Takže sem nikoho nebudu portovat, OK. A akorát tady odchytíme toho Bigona a počase ho vyvinujeme. Já vím. A za rohem je oceán. Kdyby to byl Deep Ocean, tak je to ještě lepší. Čtyři legendy, ne? Moltres taky má nějakou minimální šanci. Když ho zrovna člověk, OK. Máme White Vadera ignorovat, OK, OK, OK. A co jsem to chtěl? Hodit na Beguna level ball, OK, už si vzpomínám. Oh yeah. Na Begon je chycen. To bylo easy. I krásno, tomu se říká štěstí. Si říká, že zrovna jak potrénujete, objevili se tady nějaký Begoni, dva zabijou a mám Dragon Fang. Oh yeah. A level 30? Jup, jup. A Begon, co to? Begon se vyvíjí. Tak pojď boče. Nech si nemůžu pořádně takový hustý takový háro dozadu. A obmotej si to kolem celého těla. Výborný recept, a je z něj sud. OK, a bereme Protect místo Focus Energy. OK, tak. Ještě dalších 25 levelů a bude to tam. A? Co to? Shulgon se vyvíjí na levelu 50. Jsem měl za to, že se vyvíjí na levelu 55. OK, tak jo. Hurá do toho boče. Lehký zápasy v arence, jo. A Shulgona je Salamance, má fly. To naučíme místo tady toho. OK. A s tím... A vedle s tím máme challenge achieved.
Měl jsem dalšího Pokémona, kterýho bych chtěl najít a který je v pláních v noci, což je Meow. Challenge accepted. Oho, ok. Tohle taky mám asi znovu, i když nevím vůbec, jak se to tam dostalo, protože Rattata teoreticky není vůbec žádná challenge. A proto jim paralýzu, ano. Já možná, že bych mohl utíct z toho boje a ukázat, jak málo je tady ten Pokémon challenge. Pojď sem, boče. Jeden Quinkball se zavřenýma očima úplně v pohodě. Cuká se, myslí si, že uteče. Řekl bych, že ne. Řekl bych, že je na kontě. Je opět tam. OK. Máme Rattatu. Challenge achieved! Oh yeah. Vlastně taky není Meow, a rozhodně ho bereme borce. A možná, že bychom ho mohli vyzkoušet ten Quickball. Ten první zabral, tady předpokládám, že to je tak jednak utřem, že to vyjde. Něco takového bych předpokládal. Proč to neskusit, ok. Dostal se ven. Žádný problém, borče. Budeš těžce trpět. Nejdřív tě vezmeme paralyzérem dozad, až paralyzovat poloviční rychlost. Občas vynecháš útok. Potom tě vezmem tady full swipem, že budeš zmácený, že se skoro ani nebudeš moc pohnout a ještě pořád nebudeš v omdlení, budeš cítit úplně všechno. A až potom na tebe nahodíme Pokéball. Já myslím, že level ball je pořád dobrý. Ten rozdíl levelu je celkem docela ideální. A tutorial je na kontě. Ráda. Challenge achieved. Co to? Já se tady krásně procházím a najednou další celkem zácný Pokémon. Ok, zkusím na něj Quickball. Zkusím na něj doulovat normálně. Ještě se to pořád cuká. Vysvobodil se, ok. Dobrý. Stantler, jop. To podle mě nějaký jeden z těch zácnějších Pokémonů. Myslím, že není splání, ale že to přišlo z toho Birch Forestu, který je tady vedle. Že aspoň mě to ušetří nějakou práci do budoucna, jakmile teda něco takového se objeví na mým seznamu, tak už se to tam vůbec nemusí objevovat. Že tady ten borec půjde do Pokéballu. Konkrétně do level balu. Už se tam házej. A je tam, paráda. Oho, další Pokémon, co je na seznamu a co není ten, který ho hledám. To se mi zastává vždycky, ok, tady to bychom mohli vzít Quickballem, protože mám takový pocit, že celkem docela šance tam je. Člověk hledá Meowat, jo, najde tři úplně jiný Pokémony. Tak co Psyduck? Necháš se chytit na jeden Pokéball? Nope, ale nechá se chytit na jeden Quickball. Challenge achieved. Tak jo, další skupinka Pokémonů teďko na kontě. A já bych se teďko teda chtěl podívat na nějaký další externální schopnosti, které Pokémoni mají. Tak jo, podíváme se na tady ty další externální movey, co dělají, jestli se dá nějak zlepšit, jestli tam je nějaká alternativa a podobně. Tak, a většina tady těch věcí také můžete zjistit v okamžiku, kdy vyhodíte Pokémona. Tak máte nahoře normálně forage defaultně, ale když dáte Bčko, jak vám to takhle procyklí se na ten další. Mám třeba Charizarda, který má Flame Burst, což je jeden z jeho útoků. Funguje to ještě s několika dalšíma útokama, tady ten ohnivý. A hlavně s ohnivýma, ty nejlepší jsou asi Flame Bluff, ne Flame, ale Fire Blast. A já bych možná mohl ukázat, co to dělá. Charizard normálně zapaluje zem. Je to pyroman. Pokud někde hoří nějaký lesy, myslím, že Charizard je jasný viník. Yep. Dokáže se tohle rozšířit dál, nebo to udělá jenom takový plamen, který tady zůstane? No, to vyzkoušíme. OK, každopádně teda tady to má nějaký cooldown. Asi tu vypadá jak 30, možná 40 vteřin.
Ale tady to teda, tady ten oheň, který vy vytváříte, tak může být v několika podobách. A to se odvíjí od různých útoků. Pokud máte flamethrower, tak to udělá, takže to zapálí tady ten oheň, který jsem právě uhasil, tady ten oheň. A potom to zapálí ještě další dva, takže to udělá lineu jakoby ze třech. Pokud máte flameburst, tak to zapálí jakoby do kříže, takový kříž to udělá. A potom jsou tam ještě nějaký ty extrémní útoky, jako je třeba Incinerate nebo Sacred Flame. Takový pocit, že se to jmenuje. A to zapoje 3x3 celý. Vypadá to, že tady to se nešíří. Jenom by to už chytlo tu trávu. OK, necháme to tady hořet. To je teda, co by tady těch ohnivých útoků. A co se týče elektrických útoků, elektrické útoky tam mají taky něco. A pojďme, magne majte. Vážně, tohle nikam nehoří. OK, když to protočím, tak tady mám Thunder Shock, což je teda název dalšího zase mýho útoku. Já myslím, že elektrický dělají úplně to samý, a to je, že vyvolávají blesk a zapalují mýho vlastního Pokémona. OK, hodíme ho do vody. A tady ten blesk, já jsem to tak nějak lehce testoval, jsem tak nějak přemýšlel nad tím, jestli to vůbec ukážu, tady ten útok nebo tamhle ten útok, ale vzhledem k tomu, že tady to nepálí tu trávu vedle, myslím, že tady to je v pohodě. Já ještě teda tady to ukážu na sobě, tak on mě to dá za půl srdíčka. Magnemite to zapálí celkem vždycky, ale co je důležitý teda taky je, že to nevytváří žádný tady ten oheň. A vzhledem k tomu, že tady ten oheň se nešíří, tak myslím, že se s tím nedá někomu škodit. Mimochodem, tady to se nedá použít, pokud jste u někoho v režce. Myslím to zapalování. Myslím, že blesky můžete házet, kde chcete. Tak, to by byly tady ty dva útoky. A další takový zajímavý, zbalíme Magnemite. Tak se učí golem sám o sobě. A asi to vyzkoušíme někde tady. A tak je self-destruct. Máš to, že jo? Borče, borče, nechoď ke mně, jo. Zůstaň tamhle. Jak funguje self-destruct, tak to je přesně tak, jak to zní. To je to, že se Pokémon odpálí. A evidentně to nedokáže těžit žádný bloky, takže vám ho to zabije. Jo, už je vyřízený. Já měl za to, že to teda dokáže něco vytěžit, ale vzhledem k tomu, že to je jenom exploze a nic to nedělá. OK. A jinak teda druhá varianta k tady tomu útoku by byl Explosion. Tak jo, teď teda mám vumdlenýho Pokémona. Golem už se teda nedostane do boje, takže bych ho potřeboval asi vyléčit. A asi by bylo dobrý se nateleportovat někam, kde jsem teda byl u nějakého healera. A nebo je tam nateleportuje někdo s nějakou schopností. Ralci, ty neumíš teleport? Vážně? Špatný Ralc. OK, už mám lepšího Ralce. Ten už umí teleport, tak jo, brče. Joink? Au, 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 OK, jsem doma, poslední healer, který jsem použil. A můžu vylečit mýho golema. OK, jak jo. Podíváme se teda teď na ty, já bych označil jako nejzajímavější externální movie. A první z nich, tak na to tady mám experta, Weavile, level 100. Ten level je důležitý, i když trochu důležitější je, že má 336 útok. A protože tady ten útok taky trochu ovlivňuje, co potom s tím Pokémonem dokážete udělat. A teď teda, co já s tím budu chtít dělat, tak je teda speciální tady ten útok Dig, který teda mě dá zase tamhle nahoře v pravém rohu Dig. A s tím, já přesně jak to zní, tak já dokážu kopat. A jsou tam tři dimenze, které dokážete kopat. Buď je to 3x3, nebo je to 5x5, a nebo je to Joile. Bum. 7x7. Oh je. A to se teda rozděluje tím útokem, jaký máte na Pokémona. Pokud máte pod 300, si nejsem úplně přesně jistý, kde je ta hranice. OK, už jsem si úplně jistý, kde je ta hranice. Ta hranice je na 151 útoku. Tam to přichází z 3x3 na 5x5. A potom teda 300 útok, tak je hranice 5x5 na 7x7. Joile, kopej. Budeš kopat? Já vím, že chceš kopat. Co ještě tam udělám cestu, abys mohl kopat? Oče, tady ten blok. Přesně tady ten blok. Nebo tady ten blok? OK, tak jo, tady ten blok se mu zdá lepší. Trochu nabourali tady kopec.
Jo, ok. Já myslím, že dobrý. Nikdo nic nepozná. Tak. Takže takhle to teda funguje. Potom teda si můžete všimnout, že já můžu udělat něco takovýhleho a okamžitě zatím něco takovýhleho a něco takovýhleho. A to je teda ovlivněný druhým statem. A tady to je cooldown teda. Já teda žádný cooldown nemám právě, protože že tady ten Pokémon teda má obrovskou rychlost. Hranice té rychlosti, od který nemáte žádný cooldown, tak je 200. Takže tady to je úplně luxusní kopátor. A předtím teda se to počítá, pokud máte pod 200, máte třeba 190, tak se to počítá, že vynásobíte dvěma a podělíte třema a máte ve vteřinách množství toho cooldownu, který vám to nabídne. Pokud máte já nevím, třeba 20 speed. To je zajímavý, tady to počítání. To by bylo 40. Lomeno třema. Nějaký divný. Čím rychlejší Pokémon, dokud nemá 200, tím větší cooldown? Ok, špatný vzorec. Dvakrát 200 minus speed našeho Pokémona. Že pokud máte Pokémona, který má rychlost 200, má dick, tak je to 0. Že má okamžitý cooldown. A pokud máte třeba 100, tak je to 100x 2 děleno 3, což je něco jako 33 vteřin. Budete čekat, než můžete znovu kopat. Takže se docela vyplatí mít takhle rychlýho Pokémona a silnýho Pokémona. Že potom dokážete vykopat velice rychle všechno. Ok, tak. To je teda jeden z těch útoků, který bych považoval jako takový nejvíce užitečný. Že s tím ušetříte neuvěřitelně mnoho času, pokud chcete něco kopat. A teď ten další. Tak jo, teď teda ten poslední útok, který bych řekl, že je tak nějak srovnatelný s tím, který jsem teď ukazoval. A tak je cut, který já teda tady mám na CDčku. Zangu se dokáže naučit cut. Ok. Golem dokáže se naučit cut. Golem se dokáže naučit cut. Hoši. Charizard dokáže se naučit cut. Ok. Charizard se dokáže naučit cut. Já tak nějak extra neplánuju ho používat, takže... Oje, on mi to zůstalo. Nice. Takže to rovnou teda na něm ukážeme. Tak, a jak by teda tady to mělo fungovat? Tak to by se teda mělo podobně jako tam ten útok měl koukat na útok. Já mám 87. Když to podívám 6, jak jsem někde na 13. Mám takový pocit. A potom to teda kouká na speed a z toho se odvíjí cooldown. Tady to teda nemá žádný nulový cooldown, minimální cooldown je 11 vteřin. A co tady to teda dokáže, tak je, že já můžu tady nahodit cut a můžu to použít na tohle. A on teda skatí tady ten strom. Doslova. A 11 bloků? Kde vzal těch 10 bloků, ty? Ten strom nebyl tak dlouhý, ne? Já takový pocit, že to bere někde z okolí, že to tady ještě katí něco navíc. Každopádně tady tím se dají teda kácet stromy a počítá se to takovým vzorcem, že máte útok Pokémona lomeno 5. Tak to nějak počítá počet bloků, který ukážete sundat na jednu ránu. Zkusíme to tady třeba. Sundáme tady ten blok, přímo tady ten, když si to ovlivní jak ty stromy, co jsou vedle. Charizard, pojď sem. Sundej to. OK. Zase 10, OK. Já myslím, že to sundá ten strom a vygeneruje to ty bloky, OK. Velmi zajímavý. Co já mohli vyzkoušet třeba na jungle strom. Tak jo, zkusíme to v džungli, na tady čistě na hodně stojícím stromu, který je osamocený, jestli to dokáže tady ten strom skácet. Ok, a Charizarde, tady to pokácej. Charizard není dosilný na to, aby tady to dokázal sundat. Ok, tak jo, to je fair. Jinak teda limit bloku, který dokážete sundat na jednou, je 50. Že předpokládám, že tady ten strom je v pohodě, protože to je několik staků teda. OK, takže pouze to normální stromy se s tím dají dělat, pokud jsou další, jak předpokládám, že to generuje ten materiál navíc, kdybychom tady třeba zkusili tady ten strom. Charizarde, tady celý zgrifujeme. Ber to. OK. Sunalo to jenom ten strom, vygenerovalo to 8 bloků. OK. Jo, žádný strom. V okolí nebyl, tady to bylo tak vysoký maximálně 4 bloky, myslím, že to generuje ty bloky navíc. OK, tak jo, takže to by teda bylo, co by za tady ty další externální movy, to by teda bylo, co by za tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak teda ode mě to bude všechno, jakože jste se na tady to podívali a shledanou.